To znamená takhle, mladý muž sem. Tak. A dáte zbraně podél těla. Hoši, podél těla. Zvládneš to? Synko? Takhle. Takhle a ruku z toho černého panelu. Jo? Toto si nezakrývat, břicho si nezakrývat. Nezakrývat si břicho, bříškem otočit na mě. Hoši, bříškem otočit na mě. Tak. Pana vedoucího vyhodí, ať nás tam nestíní. Běžte bokem. Do areny, šup, utíkejte, běžte. Pojď, schovávej se, už tě můžu zabít, schovej se. Ne, všichni.